Děkuji. Děkuji. Protože mám ještě chvilku čas, abych vám tady hrál a protože je to pro mě opravdu výjimečná příležitost vidět vás tady takto blízko a není to žádný oficiální koncert, takže si můžu i dovolit věci, které dělávám občas zřídka spíše jako přídavek, ale dneska, když to je takové plutí Evropou a světem, tak spíše pro vaše pobavení, abyste si odpočali, když už tady tak dlouho stojíte, tak si poslechněte ukázku z opery Wolfganga Amadea Mozarta Così fan tutte. Zaspívám vám, respektive zaspívám, jak říkám, spíše jako libretista přerecituji árii Vzácné dámy. Takže holky, poslouchejte. Wolfgang Amadeus Mozart v českém mém překladu. Vzácné dámy, pozor. Opera na polské ambasádě. Vzácné dámy, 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 ať už s a nebo bez, to, co provádíte s námi, to je sakum pikum běs, že já vůbec tady les. Já vás bránil zuby nechty, sily čechty, tak ženci vaš. Říkal jsem všem kolem sebe, jsou to andělové z nebe, je to český poklad náš. A teď toto, pico čerte, tuto máš, a teď toto, tuto máš. Kouknu semhle, kouknu tamhle, kouknu onde. Všude nastrčený čert, ženský harassment a flirt. Kam se řídíš, genofonde? Pojď a rychle zachraň nás, Jamesy Bonde, Jamesy Bonde. Pojď a dokávat je čas, tak naše křehké duše spas. Vzácné dámy, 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 na kolenou prosím vás, jestli to tak milé dámy půjde dále, pámu s námi a zlé pryč. Svět se řítí do propasti a my muži už jsme v pasti, už je slyšet, jak nám chrástí v pekle klíč. Jo, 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 a já mizím radši pryč. Ho!